Včera na odpoledním semináři byla zajímavá témata. Které z nich tě nejvíc zaujalo? Zaujalo mě téma smrti, jejího průběhu, našeho odchodu z fyzického světa. Takže k tvým 43 letům ti přejeme, co ti přejeme? Především zdraví, potom pohodu. Co byste jí všichni přáli? Povídej. No já hlavně hodně lásky. Hodně lásky, zdraví. Jsme na druhém dni školy mystiky. Co tě zaujalo na dopoledním semináři? Mně se moc líbí přednášky, všechny přednášky Bohuslava a dneska se mi fakt líbí o buddhismu. Včera hermetismus byl pro mě moc těžký, ale ten buddhismus se mně fakt líbí. Škola mystiky je v plném proudu. Dneska nás čekají odpolední semináře. Na co se těšíš? Já myslím, že je pokračování buddhismu, takže vzhledem k tomu, že mě dopoledne ten buddhismus zaujal, tak se těším na ten buddhismus.